Dámy a pánové, dobrý den, tady je Sara a Vítám vás u další epizody Technology Foresightu. A tenkrát s dvěmi švarnými jinochy z Deloitu. Já vás moc zdravím, Matěj a Pavel. Ahoj. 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 My jsme si tady říkali vlastně, když jsme se připravovali, co vůbec tady budeme si spolu povídat. A já myslím, že jedna z nejdůležitějších věcí je trošku demystifikovat pro studenty, ale tak ať už se na to dívá kdokoliv, vlastně ten koncept toho korporátu a jakou roli v něm hrají technologie. Protože teďka každý jde do startupů, startup je bardzo nejlepší, ale vlastně ono v těch korporátech se dějí úžasné věci, na kterých právě pracujete třeba vy dva, akorát do toho občas člověk úplně třeba nevidí. Tak možná začnu u tebe, Matěj, co, čemu ty se věnuješ v Deloitu, co tam děláš? Tak ho, já jsem v Deloitte uh, software engineer, v podstatě Právod jsem tam na pozici specialist lead, ale vo svojej podstate, keby som to mal povedať veľmi skrátke, tak keď prídu nějaké ľudia, ako napríklad tady Pavel, s takým svojím vymazleným machine learningovým projektem a tak ďalej, tak ja ho zoberem a snažím sa ho dať do produkcie. To znamená, že nastavím všetky systémy okolo toho, infraštruktúru, automatizácii, uh, scalability a rôzne iné problémy, ktoré sú pre mňa celkom dosť zaujímavé z toho hlediska, že je častokrát veľmi náročné uh, a naozaj naškalovať tie problémy, ktoré se mm. sa snaží jakékoliv firmy vyriešiť, už to malé alebo veľké. Jeden z takých príkladov môže byť napríklad, máme teraz uh, machine learning projekt, ktorý analyzuje text a každý jazyk je analyzovaný iným modelom. A tým pádem tam máme už 20 modelov, ktoré musia bežať nezávisle sami od seba v cloudové infraštruktúre a viac menej môjim cieľom a mojou úlohou je viesť ten tým, nastavovať architektúru, a budovat všetky uh, devops, a v současnosti je devsecops, uh, procesy uh, okolo toho. Kdybych jsem to povedal, že u mě. Takže vlastně, když je nějaký technologický sen, tak aby byl vůbec realizovatelný a tomu klientovi to také pomohlo optimálně. Presen tak. Presen tak, A plus dáme, pánové, tady Matěje, svitu až na to, že uh, to vůbec jako se s vámi nedá srovnat, pouze studoval, ten se piva ani nedotknul, nedotknul za celou dobu, takže se tady bude by čistě na akademické půdě. <laughs> A, a Pavle, právě tady bylo zmíněno třeba konkrétní projekt, který se vezme a naškáluje. Ty vlastně si mi i povídal, že ty jsi teda z ale že jsi přišel do Deloitu cestou humanoidního robota, o kterého jsi mm -hmm. se začal starat, tak řekni nám trošku něco o své cestě. No, vlastně asi bych to shrnul, jak říkal Matěj, já dělám ty technologické sny a pak to na někoho hodím, aby to jakoby teda <laughs> uvedl v život. A, a, já jsem vlastně do Deloitu přišel jako slepej k houslím, si myslím vlastně na techniku jako obecně. Uh, a bylo to potom, co jsem vlastně studoval kybernetiku, robotiku a zjistil jsem, že na cokoliv šáhnu, co se týče hardwaru, tak se rozbije nějakým způsobem. Tak <laughs> říkám, OK, uh, ta moje doména bude v tom abstraktnějším světě, tak jsem pak přestupoval na umělou inteligenci a už jsem měl jako dost toho, že člověk jako je leží jenom v projektech, knížkách, tak říkám, rozvolním si to, zkusím si najít nějaký part-time job. No a úplně náhodou viděl jsem vypsanou pozici, uh, Deloitte má nějakýho robota, akce prostě člověka, který ho bude učit nové věci. Říkám, jo, to by jako mohlo fungovat. A v tu chvíli jsem vlastně vůbec netušil, co Deloitte dělá, co je Velká čtyřka, že to je jako obrovský nadnárodní korporát. A, a, a vlastně nějakým způsobem jsem se staral o robota, postupně jsem se dostal jako k projektům, který byly a, ohledně datové analytiky, případně už nějakého strojového učení. A vlastně pak jsem plynule přešel, protože a, se mi líbila a uh, vlastně spoustu věcí na Deloitte se mi líbilo uh, a od tomu se asi pak dostane vlastně ten korporát versus startup, protože jsem vlastně cítil, že jsme takovej stát ve státě, ten náš mm -hmm. tým, že to není rigidní, není to jako svázaný nějakou hierarchií a vlastně uh, je v pohodě říct prostě manažerovi, to, tohle nedává smysl, takhle to jako nebude fungovat mm -hmm. a uh, být vlastně napr naprosto jako přímý a otevřený. Uh, takže tak, já doufám, že jsem odpověděl na otázku. No, odpověděl jsem se, s úplně, už jsem, se z ní ztratil. Odpověděl <laughs> super, že mě to zarazilo do židle. Jako je, to, je, to, super a ty jsi na vlastně velmi důležitou věc, což je i celkově velká čtyřka. Se tomu rozumím dobře, tak Deloitte se vlastně liší tím, že je mnohem víc decentralizované. Je to tak? Jako, nebo že, vlastně ty, že každá ta autonomní pobočka vlastně Deloitte v té dané zemi nebo v tom daném regionu tak je mnohem jako méně procesama svázaná s tou matkou, než je to třeba příkladu u jiných firm. Je to tak? Možná na tady tu otázku. ne, to je v pohodě. takže možno to dokážem odpovedať i já, ja, A, lebo já ja som, ja mám vlastne skúsenosť z dvoch a, takýchto firmiem Je to KPMG a taký Deloitte. A musím povedať, že ten Deloitte je výrazne více technologický, slobodný, ako keby formovať svou vlastní vizi. Jo, že keď to porovnám s tým KPMG, tak tam sa to drží toho tradičného konzultingu, kde a, samozřejmě samozrejme sa tam rozbiehajú projekty, aby som im neškodil, alebo robil nějaké špatné meno, to vôbec ne. Ale keď to porovnám oproti Deloitte, tak v tom Deloitte je to o mnoho viacej o tej slobode, ako už spomínal Pavel, že je to úplne normální svojmu šéfovi prostě povedať, že toto nedáva zmysel. Ten šéf vám povie, že tak ako by si to vyriešil, poviem takto, super, takto vyrieš. Máš na to x, y, z času a dají jaký budget a člověk ide a, a naozaj, jak si přesně povedal, že, že v tom, v tom delete se snaží trošku uvolnit ten priestor tým programátorom a sa se snaží technologické. Bo my konkrétně jsme, delete má velmi sofistikovanou, komplikovanou štrukturu, jako každá jedna firma jo. a my jsme s Pavlem vlastně súčasťou tomu Data and AI, mm -hmm. AI and Data, ale skoro. AI and data. Ale skoro. <laughs> A uh, ten je kdyby jako součástí širšího konzultingu a v rámci náho týmu se specializujeme presne na uh, právě na tu analytiku, na machine learning a uh, tvorbu nějakých POC projektov, že se naozaj snažíme přivést nové inovácie, nové produkty uh, na trh. A potom širší konzulting, to už obhaj, uh, obsahuje i věci jako například robotizaci, uh -huh. uh, cyber cybersecurity a podobné záležitosti. Celý ten consulting je potom pak ještě součástí celého Deloitu a pak i je Deloitte, ještě jako klaster a tak dále. Tak mm -hmm. to Dejme tomu, že já jsem uh, třeba automotiv, který potřebuje nějakým způsobem jako ro robotizovat, a je samozřejmě spojena uh, spousta problematiky, uh, tak já si musím vybrat třeba konkrétní tým, anebo vyloženě poptám Deloitte jako takový, a pak se interně z toho technologického týmu na to vezmou různí lidé, jak tady to vlastně funguje. Uh. A Asi bych neřekl, že tam je jako nějaká přímočará struktura. Často u těch třeba kor velkých klientů, tak existuje nějaký člověk, který vyloženě drží jako vazbu s tím mm. klientem a jako má pak uh, tu těch kontaktů jako uvnitř Deloitu. Znamená, on dokáže identifikovat tohle je to, co klienta pálí a pak jako kontaktuje ty lidi, poté zkusit vymyslet, jak, uh, jak to vyřešit. Takový příklad, který je vlastně jako moc pěkný, tak uh, automobilka, tak uh, mají nějaký uh, vlastně limity na emise a Uh, paradoxně není to na emise aut, který se vyrobí za ten rok, ale je to na emise aut, který se prodají. Což znamená, uh, že ta automobilka tak de facto potřebuje hrozně dobře jako vědět, když má nějakou konfiguraci, to znamená, udělám červený, uh, červenou, uh, červený model auta, který má tenhle motor, uh, tyhle kola, uh, tak za jak dlouho to prodám asi. Protože potom dokážou mít aspoň nějaký odhad uh, jestli jako se do těch emisních, limitů emisních limitů vejdou nebo ne, nebo dostanou pokutu. A to jsou třeba pak ty jako moje úlohy, které jako já navrhu a jako řeším, což už je nějaká jako predikce, jak, jak to jako bude vypadat na základě historických dat. Mm -hmm. To je super. A já se ještě teda zeptám, když se vrátíme k těm technologickým řešením, že tady to je perfektní příklad. Uh, Matěj, ty jsi vlastně specialist lead. Máš ty nějakou třeba svoji vlastní strategii, kterou implementuješ, nezávisle třeba k tomu, jaký business, jako zrovna třeba přichází, že víš, že třeba chceš ten Deloitte někam posunout, tak máš jako nějakou i svoji vlastní agendu, nebo jak tady to vlastně funguje? Jo, no tak toto je uh, <laughs> dobrá otázka, ale o svoji podstatě uh, každý si může formovat, co je super na Deloitte, presne, že si může formovat svoji vlastní vizi, no, Když uh -huh. si človek od určitej pozície, já sme na tej pozici, na které sme my spalom. keď sa človek snaží už dostal na tu pozíciu, tak musí mať jasnú vizi. Chcem formovat nějakým -hmm. formovať nejakým spôsobom nejaké capabilities, chcem nejakým spôsobom formovať ten tým a, mít mať konkrétny vizí. V mojom prípade to ide o skôr taký full stack delivery. V prípade to znamená, že nech přijde človek s akýmkoľvek problémom, a, či už chce dát akú webovú aplikáciu, alebo chce nasadit nějaké modely do produkce a tak ďalej, alebo chce něco vizualizovat s tím, že to má agregovat velké množstvo dát, tak já ja jsem tu od toho, aby jsme spolu s tím mojím týmem se pokusili vytvořit celkovou tu infrastrukturu a pojavit jsem, že jakoby by ty tepny toho řešení, tu základní kostru toho řešení, na které to může flexibilně běžet. A pak oslovujem ostatní kolegy, jako například Pavla, nebo máme kolegu Brandna, čo je napríklad spe specialist na uh, NLP uh -huh. a s nimi potom dásleně riešim tie konkrétne problémy, čo sa týka tých detailů uh, detailov alebo tých uh, záležitostí, ako napríklad, čo to má robiť vo svojej podstate. Uh -huh. Čiže moja vize je spíš taková, že snažiť sa čo najrychlejšie umožniť přenést nejakú vizi, když máme nejaký základ, jaké PLC, proof v uh -huh. do reality, do produkce. Uh -huh. Čiže já se právě ještě zeptám, protože tady, co mě přijde jako na tom fascinující, že tam máte obrovskou jako, jako interní fluiditu, to je super, že vlastně jako se můžou rojit jednotlivý nápady, ale zároveň, že se dbá na to, aby ten nápad byl realizovatelný, což je právě, co se jako řeší hodně tady jako na fitu, vlastně to překlenutí mezi tím základním výzkumem a potom, aby to v reálu jako fungovalo, tak je krásný, že vy vlastně pokrýváte celou tu škálu, že tam je místo jak pro ty vizionáře, což žijou prostě v těch vzdušných zámcích, ale tak potom, že tam jsou lidi, co jim pomůžou to ukotvit a dát jako na zem, což je krásný. A Pavel, já se zeptám, třeba dejme tomu, že by tam byl nějaký projekt, který by tě zajímal, nebo že by tam třeba i vzniknul nějaký produkt, který by mohl samostatně být startup. Jako existuje tam nějaká možnost třeba jako interního spinoffu? Jako děje se tady to? Uh, jo, ve uh, smyslu, že pokud to dává biznisově smysl, mm -hmm. nějaký nápad, tak máme dokonce i nějaký, nevím, jestli se to jmenuje, nějaký akcelerátory mm -hmm. ve smyslu, že jo, pojďme ten nápad zrealizovat, pak je tam nějaký board, který vlastně řekne, OK, na to uvolníme, uvolníme jako budget, který mm -hmm. se na to může použít. A pak dokonce ten člověk, který s tím nápadem přišel, tak může mít, a tam jsou nějaký jako procenta z toho jako zisku, který ten produkt nebo nápad jako přinese mm -hmm. nebo ušetří. Takže jsou tam jako možnosti i tady těchhle, těchhle jako incentiv, takže tam jsou ty možnosti jsou jako vlastně velice, velice široký. A samozřejmě pokud, většinou to funguje tak, že první ten krok, nebo aspoň z mých zkušeností je, že se dodává něco pro klienta, něco jako na míru, a to dané řešení má jako potenciál vlastně být přepoužitelný. A pak se vlastně začne řešit to, že se to nějak zakrabičkuje, aby aby to bylo vlastně použitelný pro víc klientů s nějakým jako minimálním minimálním efortem to vlastně, že to nemusí dělat celý znova. Uhum, uhum, super. A ty máš třeba teďka nějakou nějakou ideu na čem bys si rád pracoval nebo něco, co se ti interně líbí, na to, co bys si chtěl šáhnout? Já si teď bošhávám spoustu věcí, takže uhum. já jsem takovej vlastně přelítavej, že uh, moc neprosu na jedné věci, ale naopak pak musí mít jako prsty jako ve všem. Uh, a te teď jako jedna z těch jako zajímavých uh, problémů, který jako řeším, a který vlastně se váží k tomu, co jsem studovala, na co jsem psal uh, diplomovou práci. Uh, tak je vlastně kombinatorická optimalizace, uh, kdy řeším problém, že v auditu, což je vlastně ta úplně jako jiná branch, uh, tak uh, oni vždycky mají nějaký plánování, to znamená, oni potřebují, mají zakázky a ty mají nějaký fáze, které si můžou odehrát nějaký časy a mají nějakou sadu jako lidí na těch pozicích. No a je vlastně hrozně těžký pro ně, protože je to jako velký, jako audit, to je to, čím jsme jak ta velká čtyřka, uh, to se skoordinovat, koordinovat, hmm. protože říct si, kdo bude, kde, kdy, na čem, jak to jako udělat. A to je třeba jako úla, která se dá řešit právě pomocí uh, nějakých jako metod té optimalizace, ty jako matematický, ne takový ty biznesový. Uh, a to, to, je třeba jako pro mě jako fajn věc. A, a jedna z těch oblastí, který bych chtěl jako se snažit uh, tlačit a rozšiřovat. A pak vlastně se snažím <laughs> vychovávat si nějaký svoje jako generály mm -hmm. další, který právě budou tlačit v ostatní oblasti, protože člověk není, není, není schopný jako tlačit to všechno sám. Takže ať už je to počítačový vidění, teď se snažíme trošku rozjet nějaký ML což je teď jako docela trendy a vlastně před těma třema rokama to vlastně vůbec jako nerezonovalo, teď mm. naopak je to docela velký mm. téma a bude mm. to čím dál větší. Další témata jsou ohledně vysvětlitelnosti vůbec modelů strojového učení, protože se blíží nějaká jako legislativa, která tohle je docela sváže od Evropské unie. Tady to jsou věci, na které jako chceme být připraveni a oblasti, ve kterých chceme mít nějakou jako prezenc. Jo, ta legislativa, to, to si pamatuju, my jsme zrovna měli nějakou debatu o umělé inteligenci, ten den to bylo nějak v dubnu 2021, si pamatuju přesně ten den a teďka bylo asi 10 minut před tou debatou a zrovna přišly ty směrnice na vrnutý z unie, tak to s tak trošku švihlo, tak, tak, tak jsme, se zase, tak jsme se zase trošku resuscitovali, ale třeba MLOps, to mi přijde jako strašně zajímavý, protože vlastně aby i, i jako ta a, al, zase teoretická algoritmizace je jedna věc, ale aby to potom běželo v souladu na dobrým železe, aby to bylo minimální latence, tak to jsou všechno strašně jako zajímavé věci. A já jsem vla, ještě teďka přišla na tebe Matěj, že těch zajímavých věcí tak ty si svitu. A ty, jak si se co tě táhlo do, do Deloitte, jak jsi se tam vlastně dostal? Jasně, tak to je zajímavá story. A vlastně po fitu som išel uh, išiel pracovať ako Java developer, čili mm. som, aby som si, som bol taký ten člo, som tím človeka, který si chce veci ošahaj, som mm. nechápal, čo som sa tu učil. až potom, keď som začal naozaj pracovať ako ten Java programátor, tak som pochopil, že tí profesory vedia, čo hovoria. A málo to hlavu a patu. <laughs> len vtedy som to žiaľ nevedel doceniť. A potom som sa vlastne posunul do, na FEL, uh, kde som študoval Data Science. To byl velmi podobný obor Pavlovi, uh, to študoval i Pavel. A následně jsem skončil v, nie priamo v Deloitte, ale ještě předtím jsem měl zastávku, v MSD, kde jsem pracoval viac menej uh, na bioinformatics engineering problémoch. Mm -hmm. Čiže jsem aplikoval techniky z data science a machine learningu do uh, genetiky, genomov a podobných problémov lebo stále je to vo svojej podstate nějaké modelovanie, je to nejaká štatistika, sú mm. to nejaké predikcie a tak dále. Většina těch tých procesov momentálne ešte z biologického hľadiska nie sú do, detailu. Neviem presne, ako fungujú, či ich musíme nějak simulovať. No a následne, jedného krásného dňa mi zavolal môj budoucí šéf, tedy ešte len. A to je možno ten bod, keď som sa dostal do Deloitu. A je to aj vec, ktorú vždycky hovorím aj ľuďom, keď som s nimi, v kontakte, že prečo práve Deloitte. A ja som a ja vždycky hovorím že jednu jedinú vec a to je alebo môj šéf. A si myslím, že z tohto hľadiska to akože je možná nějaké odporučení všetkým mladým študentom a tak ďalej. Keď si vyberáte prvú prácu, nevyberajte si podľa toho, čo je cool. Mm. A si, jaké jsou technologie, nevyberajte si proste po peňazí, to je posledný faktor, no. protože přece len človek má ještě ďalších 30 rokov na to, aby zarobil ďalšie prachy. že na to nás Vyberte si šéfa. Vyberte si šéfa, človeka, ktorý vás dokáže posunout ďalej, ktorý má s vami víziu. A někdo, kdo vie, čo chce s vami dosiahnuť. Lebo keď vám povedal že no tak chcem s vami robiť asi taký backend, tak to je také, že super, A čo to znamená pre mňa, ako sa mm. človek posunie ďalej. A vlastne počas tých pohovorov, čo som mal telefóna s moím budúcim v když keď som bol, tak naozaj som z neho cítil, že on má nejakú víziu. On chce so mnou niečo dokázať a chce okolo mňa vybudovať nejakú capability. Chce, aby som sa niečo naučil, aby som sa zlepšoval. Chce mi dať na to priestor. A práve preto som sa takto cítil vlastne v dilete. A si myslím, že to bolo asi jedno z najlepších rozhodnutí, čo som mohl spravit, mm. Že naozaj si vybrať prácu podľa toho šéfa. A nie podľa toho, že aký technology stack, alebo prostě, či je to cool, alebo notku cool, a koľko zarábám. Mm. To, to, je, to je super message tady to a vlastně já si i pamatuju, když já jsem začínala pracovat, tak to bylo 2014. A tady, dobře, šla jsem z archeologie do technologií, takže já jsem byla jako opravdu ráda, že jsem ráda. Ale třeba tenkrát právě taky jeli hrozně big data. A já jsem tenkrát dělala v HR a tam bylo prostě, že když tu člověk mluví jako s těma lidma a no tak jestli děláte big data, tak jdu do toho. A to je přesně teďka jako už big data, ne, že by to lidi nezajímalo, ale už to není jako ten buzzword, že jo. Vy hmm. prostě MLOps, jako to se tak rychle teďka mění, že tím jako jít za tím mentorem, tak je jako tak je taká až jako hollywoodsky nadějná <laughs> poselství prostě pro, pro ty studenty. Um, a vlastně to je další zajímavá věc, jak zmiňuješ tu, ty, tu bioinformatiku, nebo tady ty data, tak vlastně teďka Deloitte tak, um, s Tomášem Šepkem, tak je tam ten ministr zdraví, kde vlastně se snažíme jako zběhnout vlastně průměrný jako zdraví lidí, tím, že budou věci jako preventivní péče, predik prediktivní prostě léčba jako na jednotlivce, no, tak jsem zvědavá, co se tam peče, ale můžu vám, dámy a pánové, říct, že i když v to nepracuju, že je tam člověk tak jako pečený, vařený, že třeba na té české scéně jste hrozně aktivní tady v těch všech jako různých aktivitách. No. A eh, Pavle, ještě otázku na tebe. Eh, kdyby nějaký student třeba ty se teďka na to díval a říkal, kluci, to jsou, to jsou hustáci, já taky chci být takovej, eh, co pro to můžou udělat? Můžou vám třeba napsat nebo přijít uh, ke stánku? Na no, jasně, můžou, můžou uh, klidně jako napsat na LinkedIn, můžou se spojit ať už jako mailem, jako jakýmkoliv jako způsobem. Mm -hmm. uh, a vlastně není to tak, že bychom často i ty pozice nejsou, co máme, tak nejsou jako striktně jako definovaný, mm -hmm. uh, že většinou se tam potkáme, vlastně bavíme se s tím člověkem, jako na co ospiruje, vlastně co chce dělat, mm -hmm. protože jako to, že někoho unifikujeme na to, OK, tak ty budeš tady prostě pracovat v Pythonu a takhle budeš dělat prostě další tři roky, tak to nedává smysl, protože daleko lepší vlastně z obou stran je prostě snažit se najít, co toho člověka jako baví dělat mm -hmm. a kde se chce jako rozvíjet v oblasti. Mm -hmm. a, a s tím jako přichází většinou nějaký drive toho člověka, který se pak dá jako hrozně pěkně jako využít. Mm -hmm. takže, takže je o to najít mu to, tu správnou jako roli a, a jako u těch šikovných lidí to jako není nikdy jako nouze. Takže. To, to, naše prostředí bych asi řekl, že uh, dokáže být hektický a jako dynamický uh, v tom, že člověk jako pořád ušahává jako něco nového, že mm. prostě nestojí na tom jako jednom místě, kde prostě dělá celý den jako backend development a takhle je to prostě každý den znovu a znovu, mm -hmm. ale prostě přelítá mezi různýma věcma a to, to je na tom vlastně na věcí, která, která je super. Tak to je skvělý. Takže vlastně, ať už se na to dívá kdokoliv, tak uh, pokud ten člověk je zapálený, chce se učit, tak to místo si u vás vlastně vždycky najde. Mm -hmm. Tak to je krásně. Vidíte, pánové přikivují, a takže tím bych vás chtěla namotivovat, uh, ať se tam určitě jdete podívat, ono není všechno za to, co se třpití, protože on taky, jak ty jsou ty příběhy bez Elizabeth Holmes a teranos, tak oni často ty startupy, já startupy miluju, taky jsem v nich trávila celý život, ale že spíš jako Jděte za tím, že budete řešit konkrétní problémy skrz technologie. Nechoďte za nějakým pozlátkem ze Silicon Valley, protože to často vůbec nedává smysl. A to, že vám někdo dá zadarmo prostě pivo každý druhý pátek v měsíci, tak jako by vás nemělo být ta přesvědčovací kvalita, jestli tam chcete pracovat nebo ne. Takže tady zase vidíte, že kucí sice z korporátu, jaká je s sranda. Tak. <laughs> já vám moc děkuji, Matěj, Pavle, bylo to s váma moc přímá A když se vám studenti budou hlásit, tak mě... na buďte hodní. <laughs> Pokusíme se. Já moc děkuji. A vítejte. A vám moc. A uvidíme A vítejte. A dílu. Děkuji.